Jak se proměnily hrozby v Česku na přelomu nového roku? Edver i Infostealery zůstávají neochvějně stabilní, ale i letos se pravděpodobně setkáme s úplně novými riziky a na ně se blíže podíváme v dnešním vydání kybernetických hrozeb. Vítejte u novoročního dílu kybernetických hrozeb v Česku, ve kterém se budeme věnovat pravidelné statistice hrozeb za prosinec minulého roku. Jaká byla situace u operačního systému Windows? Zhruba v posledním půl roce zůstávají v případě operačního systému Windows aktivní 3 rodiny malwareu a situace se letos nebude výrazně měnit. Výjimkou může být samozřejmě nástup nových rodin. Již v tuto chvíli ve statistice pozorujeme například rodinu malwareu Redline Stealer, která aktuálně získává na popularitě na černém trhu. Uživatelé v Česku by také měli počítat s tím, že se na ně útočníci opět zaměří s do češtiny lokalizovaným spamem a úroveň jazyka se pokusí co nejvíce vylepšovat, aby nás nemohli varovat tolik na časté gramatické chyby. Infostealery, kam spadají Spyvery a Password Stealer, zkrátka zůstanou pro české uživatele primárním rizikem. Na platformě Android se Edver nadále přizpůsobuje poptávce a nachází cesty do zařízení prostřednictvím různých verzí mobilních her. Útočníci přitom míří na uživatele všech věkových kategorií i na děti. Edver Android se v prosinci objevil ve hře Bridge Constructor a Edver Hidat se pak šířil různými modifikacemi her na motivy velmi populární hry Minecraft. Edver Pirit a Phonebook stále hrozby na platformě macOS v Česku v prosinci také nepřekvapily. Počet uživatelů zařízení od společnosti Apple stále roste a s nimi se přirozeně bude zvyšovat i počet útoků. Rizikem zde zůstanou verze různých aplikací a her, jejíž prostřednictvím se bude i letos Edver šířit především. Stále stejné hrozby v nás mohou vyvolat falešný dojem, že se nic závažného a nového neděje. Můžete si být ale jistí, že útočníci chtějí, abychom polevili v ostražitosti a útoky tomu náležitě přizpůsobí. Zvlášť opatrní by měli být uživatelé platformy Android, v jejíž případě se hrozby mezi všemi sledovanými operačními systémy proměňují nejrychleji. Jak zůstat v bezpečí? Útočníci více než kdy dřív pracují ve svých útočních kampaních s manipulativní komunikací. Nebezpečné e-mailové přílohy vydávají za zdánlivě důležité dokumenty, jako jsou faktury a doklady k objednávkám, a lákají nás na prémiové a populární aplikace zdarma. Pamatujte, nikdy neotevírejte soubory a neklikejte na odkazy v nevyžádané komunikaci. Aplikace hry. Aplikace a hry pak stahujte pouze z oficiálních obchodů a používejte kvalitní bezpečnostní software. Za společnost ESET vám přeji klidný a bezpečný rok 2023.